Znáte nějaký ten vtip o blondýnách? Já jich znám několik, ale nejsem si úplně jistý, jestli blondýnám se tenhle ten humor líbí. Dneska se pokusíme na tuhletu problematiku přijít a trošičku ji rozklíčovat. Blondýna a její svět. Takové je téma dnešního Života na houpačce. Hezké odpoledne. Eva je krásná blondýnka a jako hosteska často zdobí společenské akce. A svou přítomností dnes ozdobí i Život na houpačce. Dobré odpoledne, Evo. Vítejte u nás ve studiu. Děkuji. My jsme si vlastně potykali, tak ahoj, Evo. Ahoj. Posaď se. Děkuju. Evo, my když jsme připravovali tohleto téma společně s dramaturgyní Irenkou, tak jsme si říkali, je tohleto téma na povídání a pak jsme se shodli, že vlastně jo. Protože blondýnky, to je fakt fenomén, je to téma. Ty vtipy o blondýnkách, to se vypráví. Vypráví její se legendy o blondýnkách. Každý je má za hloupé holky, které jsou jenom krásné, ale hloupé. Jak to je? Já si myslím, že by se lidi neměli soudit podle barvy vlasů a spousta lidí to dělá. A opravdu jsem se setkala s tím, že lidi ty předsudky mají. Soudí podle toho vzhledu. Já jakoby na to téma až tak háklivá nejsem, klidně si povyprávím vtipy o blondýnkách, když je to v nějaký srandě, ale nesmí to být jako ve zlým. Nesmí to být zlý, že jo? Mimochodem, Evo, znáš nějaký pěkný, peprný vtip o blondýnkách? No, znám jen takovej starý, no. A možná budete znát. No. Víte, proč se blondýnka usmívá za bouřky? Protože si myslí, že ji někdo fotí. Tak to je přesně z toho ranku těch podle mě docela hloupých vtipů o blondýnkách. Ty jsi, Evo, ale vzdělaná holka, ty studuješ vysokou školu. Ano, politologii. Teďko. Politologii, vidíš to, tak to je mně blízký téma. Takže ty jsi opravdu vzdělaná holka, čili tebe tohle to neuráží, protože prostě seš nad věcí a spíš se sama sobě asi dovedeš zasmát, že jo? Určitě. Já si myslím, že i blondýky mají určitý výhody, že oni právě to každý svůj přešlap můžou zahrát tak jako do autu, jako no jo, to jsem blondýna, že jsem tady to provedla. Takže ono to má i svoje výhody. Aha. Jo, takový to, ale já jsem blbá blondýna, no, promiňte, že jsem zaparkovala tady na přechodu pro chodce a je bez pokuty okamžitě. No, mě teda policajti ani nestavějí, oni mi vždycky jenom takhle mávají. Tak to mně se nestává, mě vždycky zastaví, to je zajímavý. To je divný teda. To bude tím, že nejsem blondýnka, takže má to svý výhody. Určitě jo. Nebo když jsem byla v Řecku na dovolený, tak pro ně blond barva něco tak trošku jako exotického. A já jsem tam vlastně celý ty 3 týdny neplatila za jídlo, to opravdu. A ještě jsem dostávala 2x tak velký porce jako moje kamarádky brunetky. Je to možný? Je to možný. Jo, takže určitý národy bych řekla, že na ty blondýnky jsou skoro až vysazený. Jasně. Takže já v tom vidím spíš ty výhody. No tak výhody to má, je pravda, že ty jižanský typy, ty prostě vás blondýnky mají strašně rádi, že jo? Vy se tam objevíte. Určitě. V Itálii, ve Španělsku, kdekoliv a oni se mohou zbláznit. Mimochodem, Evo, ty jsi jako přírodní blondýnka nebo je dobarvený? Jak to máš? Barvím se, ale od přírody mám takovou tmavou blond. Ale trošku tomu pomáhám, tomu odstínu. Jako malá holčička byla si ten typ, co na těch školních besídkách hrál ty princezničky a každej si ho hýčkal a byla si prostě princezna? Byla, ale vyrostla jsem z toho. To je další věc, na kterou teď narážíme, že blondýnky jsou vnímané jako takový ty křehký, hodný. No a to je taky vaše výhoda, protože takhle vypadáte, ale ve skutečnosti můžete být úplně, úplně jiný, že jo? Jo, že vás vnímají tak jako takový bezelstný. Čili vás jako často podceňujou. Ano, a jsou to určitý mimikry, takže vy vlastně jako klamete tělem trošku, myslíš, jo? Určitě jo. Bohužel někdy to má i ty stinné stránky, třeba v práci, kdy vlastně já jako hosteska zažívám, že přijdu na akci a místo toho, aby mě dali na nějakou pozici s jazykem, kde budu komunikovat v cizím jazyce, tak mi řeknou, tak teď tady budeš stát, usmívat se. Jo, že vás ty lidi podceňují. Proč blondýnky jsou takovým fenoménem? Já jsem neslyšel vtip o brunetkách. Každého slyším, jak říká, to je krásná blondýna. Čím to je? Já si myslím, co jsem takhle četla ty studie, že je to daný jakoby už geneticky, prostě že to v sobě máme zakódovaný, že ta blond barva prostě jakoby je taková výraznější.
Často jsem slýchala od mužů, že třeba až svítí, jakože fakt přitahuje to mužské oko. A brunetky podle mě to žárlej. Jo, takže oni možná ty brunetky vymysleli ty vtipy o blondýnách. O nás, přesně tak. Hele, a když jsou třeba holky hostesky dvě na nějaký akci, jedna je blond, jedna je brunetka, je tam nějaká jako rivalita? Cítíš ty o té brunetky, že si říká, ona ta bruneta tu práci kolikrát ani nedostane, takže rivalita tam je, protože často si klient přeje vyloženě blondětou slečnu. Čili výhody to má, ty už jsme zrekapitulovali. Nevýhody je teda asi ten humor, že jo? To je velká nevýhoda. Ten humor a potom taky v té práci, jak jsem říkala, no, že vás lidi můžou podceňovat, už když přijdete na pohovor, třeba je, co to sem zase přišlo, to nebude nic umět. Stalo se mi, když jsem vlastně nastupovala na svoji první brigádu, že ta paní, co to tam vedla, byl to stánek se zmrzlinou, tak si tak dala ruce v bok a říká mi, ale víš, že se tady musí makat, holčičko. Jo, jakože ona si myslela, že byl právě ta křehká blondýnka, co nic nezvládne. Zamrzí někdy něco, nějaká takováhle reakce? Protože jsou asi hezký reakce. Ty jsi krásná mladá ženská, takže asi ti lichotí, že ty chlapy jako koukají a ty si To je příjemný, no. Je to příjemný? Je. Musím se přiznat, že jsem jeden čas byla obarvená na tmavo. A do týdne jsem šla zpátky ke kadeřnici, ať to přebarví, že prostě té pozornosti nemám tolik a nepřitahovala jsem podle mě jako tolik očí, no. Dobře, a ty další nevýhody teda, jak by byly u toho? To podceňování hlavně? Jo, to si myslím, že to nemám ráda, když prostě lidi hodnotí jenom podle vzhledu a už prostě jenom na základě barvy vlasů si třeba řeknou, ta bude špatná řidička, jo, ta bude neschopná, ta bude blbá, jo, co vám to sem došla na pohovor. A mezi tím umíš jazyky, studuješ vysokou školu, politologii, prostě vzděláváš se, cestuješ a musíš vlastně bojovat s těmahle předsudkama, které jsou úplně postavený na hlavu. No je to smutný, protože spousta mých učitelek z vysoké školy jsou taky blondýnky, jsou to prostě chytrý ženský a pořád ten předsudek jakoby v té společnosti je zakořeněný, pořád to přetrvává. A jako samozřejmě nějaká zlá poznámka tady toho typu, tak to vás zamrzí, no. No jasně. Na druhou stranu, abychom byli spravedliví, vy blondýnky, krásný blondýnky, nezneužíváte někdy toho svýho vzhledu, že si prostě říkáte, hele, pan ředitel je trošku starší pán, já vypadám takhle, půjdu tam na ten pohovor, bude to dobrý, co? Já si myslím, že trošku zneužíváme, hlavně, jak jste zmiňoval třeba ty opravní kontroly, mě když zastaví policaj, tak já řeknu, no to jsem hloupá, já myslela, že jsem jela 100 a ono 150 a bude mi to odpuštěno, jo? Vám asi ne. To je snad jediný, co závidím, tohle to se mi strašně líbí. Takže v obci Eva jede nějakým drahým bourákem, 220. Tam je... A policajti mávají takhle, mávají, že je to v pořádku. Přejou šťastnou cestu. Ty máš i maminku, blondýnu? Ano, ano. To je přece jenom trošičku jiná generace, ale taky blondýna. A fenomén těch blondýn prostě funguje, já nevím, 100 let, 50 let, jak dlouho. O tom jste si někdy s mámou povídali a ona ti někdy řekla, jak to měla ona třeba, když byla mladá holka? No, určitě si o tom povídáme. Ona mě právě naučila, že vždycky jako to mám hrát na tu blbou blondýnu, když se něco stane, ať na úřadě nějaký průšvih nebo cokoliv, že to mám takhle jakoby na to narafičit. A mamka, ta se spíš taky setkává s tím, že jí lidi jako hodně podceňujou. Ona je vlastně úspěšná podnikatelka, ale prodává ve svém obchodě, ale už to má strašně dlouho. A jí vždycky říkají, no jo, ty jsi ta blondětá prodávačka, jo, co nám tady prodává. Takže lidi jsou někdy zlí, no. Děkuju, Evo, já se obrátím na naše ctěné publikum. Tak, kde mám nějakou blondýnku? Tady ne. Ale na druhé straně ano. A tam jich je. Tak kde začít? Tak třeba u vás, madam. Hezké, dobré odpoledne, já vás zdravím po čase. No vy jste krásně blondětá dáma. Dlouho. Vy jste samozřejmě, to bych si nedovolil říct dlouho, ale, no, je to pravda. Ale pamatujete samozřejmě tu dobu, kdy prostě to bylo v 60. letech a podobně. To už jste přece byli jako sex symbol blondýnky. Jak to bylo tenkrát? No tenkrát teda hodně souhlasím s tím, co říkala tady slečna Eva, teda to fakticky je všechno teda pravda. I se mi to teda týkalo teda jako, takže jsem si myslela, jestli se nepřijdete zeptat. Že jste mě podezírala, že se prostě u vás objevím. Podezírala.
Ruku na srdce, zneužívala jste toho tenkrát trošku? Fungovalo to na ty chlapy? No, když se můžu přiznat, tak jak na který, tak zneužívala. Zkusila jste to. Jo. Mají to podle vás blondýnky těžší anebo lehčí než brunetky? Já si myslím, co se týkalo teda mě v tom období, že už taky něco pamatuju teda, tak to bylo lehčí. Bylo to lehčí? Jo. A tyhle ty předsudky už tenkrát existovaly? Ano, už tenkrát byly vtipy o hloupých blondýnách? No, nemůžu říct, že vtipy, to se tak nějak úplně teda nepamatuju, ale je teda fakt, že prostě nějak ty blondýny vládly. Jo, jako. Takže taky to fungovalo. To, co teďkon říkala Eva, fungovalo, tak prostě fungovalo přesně, už před 40 lety. Zrovna teda, jako jí dávám opravdu teda ve všem za pravdu, to, co řekla, jasný. To s tím souhlasím. Děkuju. I s těma policajtama. I to fungovalo. VB ano, prostě ano, jako přesně. Zastavilo, to zamávalo. To se mně taky stalo. Nezastavilo, ale jestli to můžu říct, určitě. Tak teda bylo to, já jsem měla tchýně tehda teda na operaci ošklivý teda a bylo to u milosedných. A oni tam bydleli teda. A já nevím, jak se to teda stalo, já jsem v té době měla teda malé teda dítě a odskočila jsem se o to, že nikdo nemůže se za tou babičkou pojedu podívat. A prostě šli, bylo to na Velikonoce, a šli proti mně v té ulici dva policajti, ruce prostě za zádama. A to a teďko ne, jak jsem se viděla, tak jsem se lekla, stáhla jsem okýnko a říkám, já tam nejedu, jen pojďte, jedete do jednosměrky. Tak to je hezká historka. Udělali to, že já jsem to tam znala a to jako prostě, opravdu to tam nebylo, to udělali, jak jsem tam nebyla teda dlouho. No ale odpustili mi to. No tak to je hezký, tak má to svý výhody. Ano, přesně, má děkuju, to svý výhody. Děkuju moc, tleskáme vám, ano, i za tu otevřenou zpověď. Někdejší mladé blondýnky. Evo, tak to je vtipný, tak ono to je vlastně pořád stejný. Ono asi i ty chlapy jsou pořád stejný, ono i ty holky jsou pořád stejný, že jo? Já si myslím, že jo, že to přetrvalo, bohužel i ten předsudek, no, tady pořád máme. Ale je vtipný, že s těma policajtama jako už to fungovalo před těma mnoha lety. A už prostě veřejná bezpečnost pustila tamhle dámu a nechala jí projet. To je přece hezký. Váš přítel je Slovák, jestli se nemýlím, takže taky jako temperamentní prostě jižanský skoro, z východu spíš samozřejmě. Jemu se líbila blondýnka, ne? Jeho první zaujaly vlasy. Hmm. On mě viděl vlastně prvně zezadu, když jsem seděla na lavičce a doteď mi vypráví, že právě ty vlasy ho zaujaly. Já jsem měla takový cop zapletený a říkal, že to byl první, jako, co praštilo do očí, aby za mnou přišel. Ty jsi seděla někde v parku na lavičce, jo? Přesně tak. Jak to proběhlo, to seznámení? No, je to trošičku jako zamotanější. Původně jsem měla mít rande s někým jiným. Ale ten se opozdil, nedorazil, no a tak tady vznikla šance pro mýho někdejšího přítele. Někdejšího? No. On už dneska... Ne. Myslím současného. Tak, současného. Jsem se špatně vyjádřila. Freude. Už je to tady, ale to víte, blondýna, jo? To já mám na to právo. Ano. Jo. Hezký, dobrý. Je to výzva, chlapi by měli prostě chodit na rande včas, nebo přijdou o takhle hezkou blondýnku. A nějaká blondýna jim uteče, když přijdou pozdě. Protože blondýna je nedostatkové zboží, že jo? Takže je jich méně na světě a každým rokem je jich méně a četla jsem, že dokonce vymírají. Počkej, fakt? No, že za 200 let tady už blondýnky nebudou. Jak četla je to jsem možný? Nějakou studii. No, že ten gen těch tmavších vlasů je prostě jakoby silnější, takže postupně tak jako budou ubejvat, až nebudou. Tak já bych čekal naopak, že pokud je to takový fenomén, tak se to jako prosazuje. Každý chce tu svoji blondýnku. No, za 200 let to tady řešit nebudeme, už. No, já se obávám, že my dva už ne. A obávám se, že naše publikum taky ne. Budou tady už na těch místech jiní. Takže opravdu blondýnky prostě vymírají, jo? Říkají to studie, že to ustupuje těm tmavším genům. Takže jednou budete takový vzácný ohrožený druh. Jednou budu někde viset v muzeu a budu říkat, to je ta blondýna, to je ona, co tehdy byla na Barandově. Milé děti, tak tady se podívejte, blondýnka, a pište si poznámky, budu diktovat. To je zajímavý, to je hezký. Ty máš krásný modrý oči. Ty blond vlasy a modrý oči, to je asi jako většinová taková kombinace, že u těch blondýnek. Nebo to neplatí vždycky? Neplatí vždycky. Já mám kamarádku, co je od přírody opravdu hodně světlá blondýnka a má tmavý oči. Takže neplatí to vždycky. Může to být fakt v různých kombinacích. Ta příroda je fakt v tomhle tom jako nevyspytatelná.
Dobře, Evo, já zatím mockrát poděkuju. My v té debatě samozřejmě budeme pokračovat s dalšími blondýnkami. A já mám strašnou radost, že dneska můžeme ukázat, že prostě blondýnka může být strašně sympatická, chytrá, nenamyšlená a vtipná holka, která touží po vzdělání, vzdělává se a ještě si umí sama ze sebe udělat legraci. To mám radost taky, děkuju za pozvání. My děkujeme a tleskáme Evě. Eva je první host našeho dnešního života na houpačce a to dnešní téma je velice peprné a zajímavé. Já si myslím, že dneska budou hodně sedět u televizních obrazovek chlapy, protože si dneska povídáme o blondýnkách a o jejich světě. Blondýna a její svět. Takové je dnešní téma života na houpačce a do studia už přichází krásná, mladá a sympatická Monika. Dobré odpoledne, Moniko. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Ahoj, posaď se, udělej si u nás pohodlí. No a já dneska si myslím, že kdybychom viděli ty people metry a to měření, tak dneska budou jako hodně chlapy u těch televizí, já si to myslím. Moniko, stejná otázka první na tebe. Nějaký hezký vtip o blondýnkách, nějaký oblíbený, máš nebo ne? Já znám takový krátký. Mm-hmm. Víte, proč blondýnka stojí u skříně s kabáty? A-a. Protože kabáty poslouchá. To je strašný. Každá blondýna řekne krásný vtip o blondýnách a pobaví se. I ty máš tenhle ten humor a tuhletu sebeironii, že prostě to bereš a je to součást toho vašeho světa. Prostě něco za něco. Vy jste krásný a hold, ta daň za to je taková, že si z vás někdo dělá legraci, ale může to být jenom z toho důvodu toho mindráku, protože jak jsme už zjistili s Evou, nějaká bruneta vymyslela vtipy o blondýnách jenom ze závisti, že jo? Tak jak je tohleto? Já si taky myslím, že teda člověk by se neměl soudit podle barvy vlasů, že to záleží spíš na osobnosti. Já to teda beru hrozně jako s humorem, nepřipadám si nějaká horší kvůli své barvy vlasů. Jsem s tím jako spokojená, já jsem taková holka, co žije okamžikem, takže mi moc nezáleží na názorech ostatních, já prostě žiju takový ten svůj život, jdu si za tím, co chci dosáhnout nějakých svých cílů, pak se vždycky raduju z nějakých maličkostí, ať už si třeba koupím nějaký džusík, nebo prostě fakt úplně malinký věci a pak mi to dává takový to životní štěstí a to, jestli už někdo říká, ježiš, to je blbá blondýna, tak jako mně je to jedno, protože mně se to třeba daří a jako jsem v životě spokojená a nezáleží mi na tom, co teda okolí říká. A ať se říkají vtipy, jaký chtějí, prostě záleží na tom člověku, jaký teda opravdu je, si myslím já. Je to přesně tak, já s tím souhlasím. A je to opravdu ten mindrák a jestliže člověk něco jako má v hlavě, anebo se nějak hezky chová, nebo je hodnej, má rád lidi, tak mu může být nakrásně úplně jedno, co říká nějaký blbec, že? No, přesně tak. Za kterýho mluví jenom tenhle ten mindrák. Máš ty, Moniko, za sebou nějakou negativní zkušenost s tím, že jsi blondýnka? Měla jsem takovou letní lásku, vypadalo to všechno strašně dobře, byla jsem taková už skoro zamilovaná, vypadalo to, že spolu teda začneme chodit. No a kluk mi potom nakonec řekl, že do toho vztahu jít nemůže, protože mu kluci z týmu tenkrát řekli, že jako blondýny jsou teda hloupí a že do vztahu nejsou moc použitelný a že prostě jsou takový omezený. Tak on teda, že si radši najde brunetu a že to teda kvůli tomu pokoušet nebude. Tak jsem si teda řekla, jako, no tak to mluví o jeho inteligenci úplně, no, že jo, tady ten názor. No, tak jsem teda šla dál, říkám si, kašlu na to, jdu dál, no a samozřejmě asi za pár měsíců napsal, že teda brunetku si našel, no a že byla teda příšerná a že jako by se ke mně nejradši hrozně vrátil a co by za mě dal, no a já už, ahoj, že jo, šanci si měl, vyklejtval. A teď máš chlapče smůlu, dolejzal, jasně, najednou mu byla Monika zpátek, dobrá. No. Ale zase, vzala si to s humorem. Byla jsem nad věcí, že jo, no, jasně, no jasný. Je podstatný. Čili prostě kluk o tu šanci přišel. No, ale má z toho nějakou zkušenost zase, že jo, do života. Že by to prostě, no, neměl by prostě soudit podle obalu, knihu podle obalu. Co ty výhody naopak? Skýtá to nějaký výhody v životě? My už jsme slyšeli něco od Evy, tamhle od naší divačky, která má tu hezkou zkušenost s příslušníkem veřejné bezpečnosti. Má to nějaký výhody? Já teď, co jsem zažila úplně jako nejblíž, tak jsem byla na dovolený na Srí Lance, což teda bylo asi jako nejdál, co jsem se zatím podívala. No a tam to teda byl úplně jiný svět.
No a chci říct hlavně k tomu, že samozřejmě, když lítám i po Evropě na nějaký ostrovy, tak vždycky k nám tak jako vzhlížej, protože jsme takový jiný, oni jsou taky s něčí pleti, ty kluci a tak. No ale tady na té Sri Lance to bylo úplně jako v jiném měřítku. Já jsem třeba jela autobusem a za cestu, která trvala 15 minut, se vedle mě vystřídalo 9 hochů, který se prostě bavili a vždycky ptali se na všechno, na celý život, a když odcházeli, tak mě prostě drželi za ruku a potřebovali se mě dotýkat, že prostě měli radost, že řekli mi vždycky anglicky, teda, že mají tu konečně bílou blondětou kamarádku. A tak jako to mě vždycky hrozně potěšilo, protože i třeba na ulici šla paní s mladou holčičkou, s malou holčičkou a třeba mi chtěli podat ruku. Prostě se mě chtěli dotknout. Já jsem si připadala úplně jako nějaká... Bolobůh, no, takový nějaká maskot. Bohyně, nebo já nevím, jako něco, k čemu tam zlížejí, protože já teda za těch 18 dní, co jsem tam byla, jsem potkala 3 lidi bílé pleti, takže jako je nás tam asi opravdu málo. Takže nevím, no, ale jako bylo to samozřejmě příjemný, jako prostě na ulici všichni se otáčeli, všichni se usmívali, je to hezký, no. No jo, no, prostě jste hezký mladý holky a ta blond barva vlasů prostě je určitou možná výhodou, je to prostě hezký a lidem se to líbí, no tak jako... To je hezký, když na tebe jako šahali a bylo to třeba pro štěstí, že u nás se sahá na kominíky, no tak na Sri Lance se sahá na blondýnky, že jo, pro štěstí. Proč ne, proč ne? Mimochodem, my jsme si neřekli, co děláš za profesi. Já jsem teďkon vystudovala střední školu, odmaturovala jsem a dostala jsem se na Vysokou školu Karlova univerzita a jdu na FTVS, tělesná výchova a sport. Takže jedna vysokoškolačka, druhá vysokoškolačka, takže ono to asi s těmi hloupými blondýnami nebude tak jednoduchý. No. Měl člověk někdy touhu tohleto změnit? Třeba se jako Eva obarvit na tmavou barvu, na brunet barvu, ostříhat se, změnit to? Já osobně teda jsem to nikdy měnit nechtěla. Naopak, když jsem byla malinká holčička, tak jsem měla takovou tu úplně princesnovsky zářivou bílou blond a teďkon už tady taky spíš do té tmavší, ale nikdy jsem se teda nechtěla obarvit na nic. Teda jednou, když jsem byla v pubertě, jsem chtěla růžovej pramínek, pardon, na hlavě, růžový pramínek vlasu. No ale pak mi z toho sešlo a hlavně mi to rodiče zakázali, takže... No, takže to se ani nerealizovalo a nevyzkoušelo, no, jo? Ale jinak jsem se nikdy nechtěla jako přebarvit to vůbec. To. Na já jsem prostě jiný. Spokojená s tím, jak vypadá. Jako každý jako máme nějaké nedokonalosti, já si je třeba snažím nějak řešit. Když mi jako nevyhovujou, chodím, já nevím, někdo má pocit, že má velký bříško, tak chodí do posilovny, posiluje partii bříška, tak já to mám podobně prostě. No. Něco se změnit třeba nedá, tak aspoň prostě se raduju z toho, co mám. Co tebe čeká za kariéru? Vysoká škola teda sportovní, fakulta tělesné výchovy a sportu. Co potom? Nějaká trenérka nebo sportovkyně, no, profesionální? Mě napadlo, já tady mám vystudovanou ekonomickou školu, liceum, a ještě jsem předtím dělala německý gympl, takže mám vlastně dva jazyky, němčinu a angličtinu. No a kdybych to tak jako všechno spojila dohromady, tak mě napadlo, že bych mohla dělat nějakou manažerku v nějakém sportovním klubu třeba nebo tak. To jsem takže tak jako přemýšlela. Budeš jako sportovně jako zdatná, nadaná, krásná, zdobná, chytrá, dvěma jazyky bude mluvit. Co by za to některý lidi dali, že jo? Ale ten mindrák prostě... Ale já se to snažím prostě... si to vybudovat, že jo? Je to těžší v tomhletom, že člověk jako musí... Nikdy. Přesně, že člověk musí jako víc dokazovat, že jako blondýnka na to má. Protože Eva už to naznačila, že prostě u ní předpokládají, že to nemůže být přece tohleto stvoření na politologii. A je. Tak máš to i ty v tom životě tak, že musíš furt někoho přesvědčovat, že to není jenom v té kráse, ale že opravdu máš i něco v hlavě? Musíš to furt někomu vysvětlovat? Spíš tomu okolí, než jako takhle přímo cíleným lidem, protože na té škole tam prostě, tam jsme dělali všichni talentové zkoušky a tam nás prostě neřadili podle barvy vlasů, takže tam prostě to bylo podle těch výsledků, ale spíš jako okolí si říká, no jo, tak ta se určitě někde s někým tamhle, já nevím co, aby se tam dostala, že jo? Jako těžko říct, no, ale já to teda moc nedělám. Já to jako nikomu nic moc nevysvětluji, já prostě si jdu za svým a takhle to jde kolem mě, to no ostatní. Jasně. Nepodstatný informace, pomluvy a tyhle ty zbytečnosti, tenhle ten balast člověk prostě musí házet za hlavu, to je jasný. Ale, Moniko, mám pro tebe špatnou zprávu. Jakou? Vy blondýnky, vymíráte. Jo, já jsem slyšela, no, ty od Evy. Za 100-200 let. Budou ukazovat vaše exempláře v muzeu a bude se to ukazovat malým dětem, že tohle to byly blondýnky kdysi. To je smutný, ne? To je ale další důvod k radosti, že jsme výjimeční, že jo, teďkon ještě. No. Budou si pouštět tenhle ten díl života na houpačce ze záznamu, že to bude takový voškrábaný, ty disky, bude to retro a budou říkat, hele, to tenkrát v té televizi
byly takovýhle holky. Není to škoda? Já nevím, já si myslím, že všichni jsou si jako rovný. I brunetky, i blondýnky prostě, že jako... Já bych neřekla, že já jsem něco víc než nějaká holka, co má hnědý vlasy. Prostě mě to připadá takový, jako řadit někoho vejš nad ostatní. Přijde mi to hloupý. Je to takže hloupý, určitě. Nepřipadám určitě. Si jako líp a ano. Že by se měli být nějaký úplně extra top, něco. Tak asi vím, že no, tak to tak asi má být. Tak no byly to, že jo, dinosauři, pak na to došli mamuti, no a teď to budou blondýnky, že? No a třeba chci mít velkou rodinu, tak já si udělám plno dětí a budou tam samý blondýnky všude. Jo, to je pravda, a pak budete vzácná rodina, protože vy budete ta jedna z mála, který budou ty krásný, blondětý. Mně se strašně líbí, jak to obě berete s nadhledem, s humorem a jak vás vlastně tohleto vůbec nerozhází. My i když jsme připravovali to téma, tak jsme věděli, že je vlastně úsměvný, protože je to hra, je to celý vlastně strašně komický. To není žádný problém fatální, to není žádná komplikace v životě. To je spíš zvláštní fenomén, že prostě ty blondýny jsou tématem. Proč to teda nejsou brunetky? Proč nejsou vtipy o brunetkách? To je stejný, jako nikdo neví, jestli vesmír pokračuje, nebo prostě to jsou takový ty věci, na které ještě nikdo nepřišel asi. Nebo já sama to třeba nevím. A na který není odpověď a asi nikdy nebude. Třeba bude. Třeba bude, to je pravda. To je pravda. To je hezký. Vidíte, blondýna přemýšlí o filozofii vesmíru, o konečnosti a nekonečnosti vesmíru. Řekla, no ne, no jasně, teď je to pravda, jak to, že ne? Ale je tam i ten humor, ten nadhled a to se mi fakt strašně líbí, protože vy si sami ze sebe umíte udělat prostě srandu. Já už jsem se ptal Evy, jestli jako malá hrála na besídkách ty princezničky a takhle. To se tobě stávalo? Na škole hrála jsem, myslím, Popelku, pak jsem hrála Alenku v Říši divů a takhle. A jako princeznu, přímo jako v pohádce, že jsem líbila prince, to byl tenkrát kluk, který se mi strašně líbil, tak to pro mě bylo teda úplně jako nejvíc. No, ale stávalo se mi to a stává pořád a vždycky jsem teda jako takovou tou malou princeznou chtěla být, ale tak samozřejmě, že v dnešním světě nežijem v pohádce, že jo, ale... Je to mnohdy asi záleží horor. Na tom, jak se člověk cítí, no. Jasně. Prostě někdy se mi chce namalovat si nechty na růžovo a vzít si růžovou kabelku a prostě být taková ta barbínka, ale tak jako, nevím, no, lidi odsuzujou a já na to kašlu. Dámy, poslední snad otázka, která mě napadá v tomhletom bloku, přijde holka, malá holčička, blonďatá, na to, že jako je kouzelná nebo zajímavá, kdy, v kolika letech, začne ta rafinovanost, to uvědomění si sama sebe. Já jsem blondýna, to se líbí. V 15, v 16, kolem puberty, později, kdy to je? Já si myslím, že kolem té puberty, ve věku toho dospívání, potom plně bych řekla o těch 18 let, když už začínáme chodit, že, do těch barů a takhle a zjišťujeme, že nemusíme platit vstupy, nemusíme platit pití a tak dále. Někdo už řecký, přicházíme čtvrt roku zadarmo, no. Že jo, jsou tací. No, přicházíme na ty jednotlivé výhody, takže v tomhle věku zhruba. Já jsem stejného názoru, i když teda mi je teprve 20, tak ještě nemám tolik zkušeností, tak si taky myslím, že teďkon až někdy nedávno jsem začala pochycovat, že jako nějaký ty své výhody to má. Teprve nedávno? No, ne, já jsem třeba nechodila nikdy do klubu. Já jako nepiju alkohol, vždycky jsem jako sportovala, byla jsem spíš s rodinou doma, měla jsem pak dlouholetý vztah, takže jsem na to neměla čas, ani mě to nějak jako nebaví. No, tak jsem potom přišla na to, že... Takže teď to přišlo, ta velká informace, že máš takovýhle šance v životě. No teď, když už jsem konečně volná, tak jsem si to začala víc uvědomovat. No. Teď jsi volná, to jsi řekla ovšem hroznou věc teďkon. Koukám, že už máme všichni páni kameramani, píšou na lísteček svý telefonní čísla, nejenom kameramani, Honza Hořínek, asistent taky v režii, všichni teď píšou telefonní číslo na své vizitky a budou to tady zřejmě rozdávat po natáčení. Ne, bez legrace. Já vám strašně děkuju. My v tom tématu budeme pokračovat. My vám tleskáme a díky za tuhletu otevřenost a za ten nadhled a humor a za tu možnost nahlédnout do světa blondýnek. Vy, dámy a pánové, sledujete televizi Barrandov a pravidelný odpolední život na houpačce, tentokrát na téma Blondýnka a její svět. Blondýna a její svět, to je odlehčené a lehce pikantní, přesto zajímavé a veselé téma dnešního života na houpačce a další už třetí blondýna přichází a tou je Dana. Dano, ahoj, krásné ahoj. Dobré odpoledne, vítej na houpačce, posaď se.
Tano, tak já nebudu netaktní, ale je jasný, že ty by si mohla být maminkou těchto dvou děvčat. Ty jsi prostě o generaci dál. Ano. Přesto jsi blondýna, jsi krásná blondýna, sympatická blondýna. A určitě máš k tomuhle tématu co říct i za svou generaci, protože jak už jsme slyšeli tamhle od dámy z publika, tak blondýny to prostě měly jednoduchý vody jak živa, evidentně. No, jak to bylo za do tvé puberty, tvého dospívání? Už tenkrát to byla určitá deviza mít blond vlasy a takhle okouzlovat to okolí? No, to mají pravdu v tom, že teda máme nějaké přednosti. Ano. To mají pravdu. A u nás to bylo v tým mým věku, teda, nebo v té době, kdy nám bylo 16, 17, 18 let, tak ještě to bylo prostě, holky tak moc nepřemýšlely. To se tehdy spíš u nás se to rodilo takový ty myšlenky na blond nebo brunetku až v 21 letech nebo ve 20 letech, protože to dřív bylo, lidi sportovali hodně a oni neměli holky nějak moc takový, jo, takže ono to bylo, v tým našem věku je to úplně jiný teda. Takže v tomhle to bylo jiný, no prostě ta doba byla jiná, že jo? Ta doba byla jiná. Dneska se ten svět jako rozšiřuje a spojuje a zvětšuje, všechno je vlastně kousek najednou a ty všechny zdroje informací jsou strašně blízký, takže i ty blondýny prostě cestujou, lítají z jednoho kouta světa do druhého. Přesně, a no. Ten svět se prostě zmenšuje. Přesně. Vy jste to měli těžší prostě. No, měli jsme to těžší, protože v té době ještě nebyly takový dokonalý barvy, jak se teďkom jsou všelijaký značky, ano. A takový to. A v té době, když my jsme se jako rozhodli, že se obarvíme na blond, tak byl jenom nějaký obyčejný, jo, zesvětlovače a takový ty, takže... No to bylo nějaký, těžší, to že bylo jo, tenkrát. Těžší, to byly tři věci, teď byl problém to sehnat, teď to podpultově od někoho koupit, známá kadeřnice něco měla, tak se to vyzkoušelo, ono se to často nepovedlo, že jo, tak se to napravovalo. Mimochodem, Dano, i ty znáš nějaký pěkný vtip o blondýnách? No, tak na jeden jsem si vzpomněla. A tu policajti zastavili, nebo policajti stojí a vidí, že jede auto a teď koukají, že řídí pes. Tak ho zastaví a říká, teď se přijdou, vedle sedí blondýna, tak jdou za tou blondýnkou a říkají, paní, prosím vás, proč jste nechala řídit toho psa? A on říká, no, já jsem stopařka. Tak to je přesně signifikantní o těch blondýnách. Ale i ty se tomu směješ, i tebe to neuráží, i tobě to vlastně přijde komický a ten vtip řekneš a neuráží tě to. Ty jsi, Dano, velmi sportovní žena. Ano. Jseš velmi aktivní a provozuješ takový ty adrenalinové záležitosti. Mnohá mladší holka, i chlap, i kluk by jako na to asi neměli. Co patří mezi tvý koníčky? No, já strašně teda ráda jezdím na koni, jezdectví, ale když jsem byla jako, ještě mě bylo těch 16, jo, let, tak jsem sportovala, dělala jsem lehkou atletiku, trojboj, skok do výšky, skok do dálky a běh na krátké tratě. Ale pak mě doktor zakázal, že nemůžu kvůli úrazu. Tak jsem říkala, bez sportu nemůžu být. Tak říkám, no tak mě tak napadlo, protože mám ráda koně, tak mě napadlo, že bych mohla jezdit. Tak jsem se přihlásila do jezdeckého oddílu, to tehdy bylo ještě jednotné zemědělské družstvo, tam byl jezdecký oddíl a u toho jsem zůstala do dneška a dělala jsem parkoury. Parkour? Já mám známé kamarády, co se věnují parkouru, takže jsem se o tom laicky něco dozvěděl. To je velmi zajímavá disciplína a není to vůbec jednoduchý. Není, právě není. Čili tam seš jako ta princezna, protože blondýna jede na tom koni, přeskočí tu překážku a hned to vypadá krásně. No a ještě to byl takový perfektní kontrast, jo, protože já jsem měla černýho koně. No jo. A to byl úplně jak havran černý a já jsem byla v bílém oblečení a blond vlasy, takže to bylo, to jsem byla vystavená na fotkách. No, ježiš, modelka. Já už jsem se ptal tady našeho mládí blondětého, jestli někdy zneužívají té pozice té blondýnky a oni většinou tak jako vtipně jenom řekli, že jako někdy se to vyplatí, někdy nevyplatí, ale jako nezneužívají toho, ale věděj, znají ty svý přednosti. Za toho tvýho mládí taky to byla takováhle výhoda a ty si prostě v roce, nevím, nějakým kdysi prostě zneužila toho, že seš prostě krásná blondýnka?
No tak nás to tehdy jako nenapadlo, že bychom mohli využívat jako to, dobře, že jsme věděli blondinky. Jste, že jste hezký holky. To jo, to jsme věděli, to jo, ale nenapadlo nás, že bychom v té době teda, jo, že bychom to nějak zneužívali nebo tak, že bychom, ale jako pozdější, ano, pozdější. Už to leze pomalu, nezneužívali, ale... Ano. Ale v pozdější době, když potom vlastně nastala revoluce, tak už bylo té nezaměstnanosti teda jako hodně. No a když jsme chodívali na pohovory, tak jsme si prostě řekli, my jako blondýnky jsme, takže budeme mít úspěch u pohovoru. A párkrát se to vyplatilo, ale párkrát to nevyplatilo. Jakože naopak jako blondýnka, že to byl handicap v tu chvíli? To proč? Jo. No já jsem přišla na pohovor, oni mě povolali na pohovor, že? A byl tam takový starší Seladon, jako pán, že? A já přijdu k němu a on říká, prý, tak na co se hlásíte? Já říkám, no nějakou administrativní pracovnici bych chtěla dělat, jo? A on se tak podívá, koukal na tím, on se tak na mě podívá a říká, no tak to můžete rovnou jít, protože já blondýny neberu. Ale... Říkám, a z jakého důvodu neberete, jo? Já říkám, teď to jako já můžu být uražená, jo? Ale z jakého důvodu to neberete? A on říká, no protože já mám s blondýma špatné zkušenosti. Takže zase možná nějaký ten mindráček, možná nějaký ten komplexík se nám vynořil u toho pána. A jistě, a hele, jak obě kejvají, přesně to znají, jasně. Je to tak, no, je to tak. No, dneska už je ta doba zase dál, takže dneska, kdyby si toho chlapa žalovala, tak možná vysoudíš velký peníze na něm. No, to jo. Se tě dotknul jako skupiny obyvatel, rozumíš? To bych mohla, jako říct, jako, že to je diskriminace blondýn. Že to je diskriminace blondýn tohleto. No. Ty jsi taky zase strašně veselý člověk s nadhledem, tady jako obě mladé dámy. Ty máš ráda asi humor v životě, že jo? No, hrozně. Já se pohybuju jedině v takových situacích, kde vesměs na ten humor je. Nemám ráda nějaký pořady, kde to je takový zapšklý, kde tam jako na sebe nadávají nebo tak. Ale jako humor mám ráda. To je vidět. A to mám radost, že všechny tři jste obdařené takhle humorem. Mě to stejně nedá. Tamhle už jsem s dámou mluvil. A tady, ano, tady jsou chlapy a já jdu mezi publikum, ať nám teda oni řeknou upřímně, jaká je pravda. Tak chlapy, s pravdou ven, blondýnka nebo bruneta? No, co se týká mě osobně, tak já dám na oči a jedno, jestli ta slečna má pěkný vlasy, brunet nebo blondýna, ale co se týká mě, tak přece jenom preferuju spíš ty blondýny, protože já mám takovýho zajímavého koníčka, věnuju se modním focení, takže ideál krásy třeba, co je, nebo co chtějí klienti, tak jsou blondýny 173-4 cm, prsa trojky, vlasy po ramena, konfekční velikost 38 a takový holky mají nejvíc zakázek. To můžu potvrdit. Ale potvrzujete to, o čem se bavíme, akorát vy to máte ještě tabulkově zpracovaný. Ještě tabulkově. Dobře. Děkuju. Prosím, posuňte ten mikrofon tamhle pánovi vedle. Tak jednoduchá otázka i na vás. Blondýnky nebo brunety? Mně to je jedno. Vyberete, co přijde, jo? Vy tohle to nerozlišujete. Dobře, poprosím dalšího pána. Na jednoduchou otázku, jednoduchá odpověď, blondýny. Vidíte, zase jste vyhráli, zase. Poprosím vás, posuňte to tamhle ještě pánovi nahoře. Blondýnka, brunetka? Blondýnka. Zase, děkuju. A poslední pán? No. Tak já myslím, že obojí, na barvě vás vůbec nezáleží. Nezáleží. Tak vidíte, tak oči, tak. Dva názory, že nezáleží, víc názorů, že záleží a vedle je blondýnka. Tak, poslouchá se to hezky, zalichotí to tohleto? Ano, určitě. Potěší to? Ano, potěší. A vedle je brunetka, není to křivda tohleto? Mně je to úplně jedno. Dobře. Děkuju za vaše názory, díky. Hele, blondýny, vy vyhráváte prostě na plný čáře. A jako... Ty chlapi opravdu vás mají rádi. Já jsem samozřejmě rád i za ty názory, že je to prostě jedno. Podstatný je, jaký člověk je. A o tom se tady vlastně dneska celou tu dobu bavíme, že to téma je vlastně velice úsměvný. A je dobře, že je úsměvný, protože většina témat nebývá v našem pořadu takhle lehkých a úsměvných. Takže z toho má člověk radost, ale není to přece podstatný, co má kdo na hlavě nebo nemá. Vy máte jakou školu, nebo ty, Dano? Já mám střední průmyslovou školu textilní jako návrhářka. Takže návrhářka, zase jsme u té módy, u té krásy, u toho estetična. Tohle to si dělala celý život? Ne, nedělala jsem. Dělala jsem to asi jenom 3 roky.
protože jsem se hlásila teda na vysokou školu, ale můj táta mi to nedovolil. Takže, no, nevím, říkal, že prej nechce, aby byla z nich nejchytřejší z celé naší rodiny, takže nedovolil mi to, prostě mi to nedovolil. No. Počkej, táta tobě jako mladý holce, blondýně, krásný, nedovolil, aby si šla na vysokou školu? Ne, aby si byla nejchytřejší rodině? Ne, nedovolil. To je na úplně jiný téma, to já už takhle zobu ty témata. Ne, to je jenom, že to, no, ale pak jsem nastoupila jako plavčík. Takže, no. Blondýny jsou strašně talentovaný a jsou to ženský mnoha profesí, jak koukám. Plavčík? Mm-hmm. Jako někde na mácháči nebo v bazénu? Ne, v bazénech jako plavčík, jako mistr plavčík, no. Mistr plavčík, takže když tam nějaký ten obtloustlej chlapík, který prostě sotva udělal ty tři tempa, začal se topit a měl ty vtipy o těch blondýnách, tak ty si ladně jak v pobřežní hlídce skočila do toho bazénu a zachránila mu život ještě. No, to bylo, když jsme dělali zkoušky, no. Tak na mě, my jsme byli tři holky, jako, a já jsem byla jediná blondýnka, že? A ten, co dělal ten instruktor, nebo co dělal ty, jako říkal, určoval, kdo má to, tak on říká prej. No, ta blondýnka, ta si vezme toho nejsilnějšího. Tak jsem měla nejsilnějšího pána, tomu bylo asi 90 kilo měl. Tak jsem ho zachraňovala s utopením. Počkej, jako on dělal, jako figurínu, že jako se topí, to bylo topí, takový nějaký cvičení. No, on dělal figurínu, že se topí a na mě vyšel zrovna nejsilnější, co tam byl. A já jsem pro ně musela skočit a dělala jsem mu první pomoc. Dýchání z úst do úst a tak. Resuscitace, no, a podobně. Přesně, no. A zvládla jsi to. Jo, a ještě zvládla. S humorem. A zkoušky proběhly a pak si byla, byla plavčice. Ano. Holky, vy jste takhle nechtěli nikdy dělat něco takového adrenalinového? Já myslím, že by to spousta mužů, jak slyším, ocenili, kdyby vy jste se objevili někde u toho bazénu v nějakých malých plavkách, co? Já to budu mít na vysoký. No jo, vlastně, jako fakulta tělesné výchovy a sportu, čili tam to jako, tam to pojede. To mě asi čeká, no. To bude, tak budu Rambo prostě. To jsou věci. Evo. Já ne, moje sestra vlastně pracuje jako záchranář a to bych opravdu dělat nechtěla. Je to hodně náročný. Hmm. Asi náročnější, než si tady my všichni dovedeme představit dle toho, co mi říká. Takže fakt ne. Sestra je taky blondýna? Ne, právě brunetka. Sestra je brunetka a přesto to dotáhla takhle daleko. No přesně, taky má vysokou školu. Takže bylo na té barvě vlasů nezáleží. Jasně. To prostě vůbec není, není to podstatný. A podstatný je opravdu to, co člověk má v hlavě, jak se chová k těm ostatním, k těm druhým. A to je asi tak jako celý, co je na tom podstatný. Ale tohleto téma je fakt zajímavý. Já jsem zvědavý, protože diváci nám hodně psali na tohleto téma blondýn. My jsme dlouho vybírali, koho teda z toho nepřeberného množství vybrat. A já jsem strašně rád, že jsme vybrali právě vás tři, protože jste strašně sympatický, milý, máte ještě ten nadhled, humor, umíte si udělat srandu sami ze sebe a to je prostě úžasný. A já jsem zvědavý na ty reakce těch diváků, protože zase, teď jsme vzali vítr z plachet těm pomlouvačům a těm zamindrákovaným, protože jestli tohle to někdo viděl, ten pořad, tak jistě nemohl říct, jako jsou hloupí blondýny. Je to tak? Je to tak. Myslím, že jo, já se těch reakcí trošku bojím, abych se vážně? Přiznala. Proč? Že budou zlí lidi. Že budou zlí. Někdo něco najde prostě. Najdou se takový, no. Jako z principu prostě. Zase jo, ten mindrák zafunguje, tak. Protože někdo se teď na nás kouká a řekne si, sakra, oni jsou krásní, tohle, oni jsou ještě chytrý a oni ještě nejsou zapšklí, oni se ještě smějou, takže zase si přisaděj, myslíte, jo? Jo, určitě. Aspoň jim zkazím den. Jo, někteří určitě, no. Tak já vám slibuju, že až nám nějaký takovýhle ošklivý mail dorazí, tak já vám ho předávat nebudu, jo? Poslední otázka, budeme muset končit. Co vás čeká v nejbližší době, na co vy se těšíte ve svém životě? Dano. No tak já už mám vnoučátka dvě, takže se těším jenom na ty vnoučátka. To jsou krásné starosti. To jsou pěkný, no, na nic mi nezbyde jinýho čas. No ale tak to jsou hezký starosti, takže blondětá, krásná, svěží babička. To je hezký. Ale pořád teda budu sportovat. To je jasný, bez toho to nejde. Ještě poslední otázka, vnoučata jsou blond? No, Lilinka jo. Lilinka jo. Holčička jo. A na malý, na chlapečka, ten tomu je 10 měsíců, tak u něj to taky už jde vidět, že je blondiáček. No jak jinak, že jo, že se tak blbě ptám. No Moniko, ale i tak moje děti, jako ano. Když se narodili, když byli malí, když se narodili, tak oba dva měli úplně krásně blondiatý vlásky. Je to v rodině, ale víte, jak že vymíráte. To je totiž no, ta pravda. No právě, no.
Moniko. Já se těším na oslavu svých 20. narozenin. 20. narozeniny, krásný. Chce se mi říct, jsme vrstevníci, ale nemůžu lhát takhle veřejně. Evo? Já se těším na dovolenou, jedem na Malorku, takže to bude fajn. Ale pozor, tam jsou ty Španělé a ty budeš zase středem pozornosti, rozumíš? A mám toho slovenského přítele sebou, že jo, takže tomu se to asi líbit nebude. Ale já si myslím, že zase jako přítel Slovák při tom jejich natyrelu si tě ohlídá a... To si myslím, že každopádně, no. Je žádlivej? Jo, trošku jo. Lakonicky. Jo. Dámy, já vám moc krát děkuju a jsem strašně rád, že jsem viděl dneska tři strašně sympatický, milý, chytrý blondýnky, který nám vysvětlili, že o té barvě těch vlasů to prostě v životě vůbec není. To je totiž to až to poslední. A jestli jste k tomu blondětý a krásný, tak ten, kdo vám to nepřeje, ten ať si trhne nohou. Děkuju. Děkujeme. Díky. Dámy a pánové, dnešní Život na houpačce je u konce. Já doufám, že se vám naše dnešní téma líbilo a já vám slibuju, že my tady nerozlišujeme v našem pořadu. Takže ať už jste blond, nebo jste bruneti, brunetky, nebo blondiaté krásné dívky, je mi to úplně jedno, podstatně je, jestli vám je s náma dobře a jestli se na nás díváte. Díky moc, hezký zbytek odpoledne a já se na vás budu těšit příště.